Ahoj všichni, vítám vás po dlouhé době u jiného videa než u vlogu. Dneska to bude konkrétně haul. Mám tady spoustu věcí kolem sebe. Nejvíc jsem toho koupila předvčírem v drogérce a v Teddy. Ale mám tady i nějaké věci z Vinted, tak se na to pojďte společně podívat. Jak jsem vám v minulém vlogu slibovala, tak haul natáčím takhle zvlášť, protože jsem se bála, že to bude moc dlouhý video, proto jsem tady úplně s novým samostatným a taky se trošku bojím, že to bude delší než 20 minut. Takže doporučuji nějaký kafe nebo čaj, vzít si nějakou teplou deku a můžeme jít společně na to. První a zároveň největší položka jsou tyhle ty obří pleny. Vzala jsem rovnou tohleto gigantické balení, je tam 92 kusů. A jak už jsem říkala, byla jsem v DMku a upřímně, jestli budete kupovat jak pro vaše miminko, tak třeba nějakým známým nějaký plíny, tak jsem osobně nejvíc spokojená právě tady s těma z DMka. Je to značka Baby Love a co tak slyším i kolem sebe, tak od všech maminek vlastně slyším jenom doporučení na tyhle ty plínky. Za prvý jsou levný, za druhý tím, že jsou z drogérky, tak jsou opravdu přístupný. Takže kdykoliv si vzpomenete, můžete do té drogerky dojít a koupit si je. V životě Hugovi neprotekly, v životě z nich nebyl osypaný, v životě ho to nějak nepodráždilo, takže já jsem za tyhle plíny hrozně vděčná. A navíc tam mají takovou tu super linku, takže podle nich poznáte, jestli už je plínka použitá nebo ještě ne a případně jak moc. Tady ty plínky vyšly na 319 korun, jak jsem říkala, je tam 92 kusů a podle toho srovnávače jsem koukala, že jedna plína vychází přibližně na 3 koruny plus nějaký drobný. Takže vlastně vycházejí i jako cenově nejlíp, když si je koupíte právě v tomhle obrovském balení. Ale samozřejmě musíte mít zrovna kapacitu na toto odnést, což já jsem teda naštěstí měla. A v kočárku bylo ještě místo, ale dost mi ještě pomohl na ten otvor právě na prsty, že to můžete odnést jak teda v jedné ruce, nebo si to zaháknout i na tu druhou a vzít to mnohem s nás. Do DMka jsem šla i pro vlhčený trousky a měli tam tohleto čtyřtý balení. Taky je to od značky Baby Love, taky jsem na ně dostala strašně moc doporučení. V každém tom jednom balení je 80 vlhčených obrousků a předpokládám, že budou vlastně stejný jako ty plínky, že nebudou dráždit, že jsou bez alkoholu. A tyhle ty jsou dokonce vyloženě na citlivou pleť. Zatím jediný vlhčený obrousky, se kterými jsme nebyli moc spokojeni, tak jsou od Linteo. Ty docela rychle vysychají a hlavně, i když jsem si třeba jenom já s nima utřela ruce, tak jsem je měla hned začervenaný, takže nechápu, co to ještě všechno dělá s tou dětskou pokožkou. Takže to bylo naposled, co jsme kupovali Linteo a vzala jsem schválně tohleto gigabalení, aby jsme měli na chvilku vystaráno, ale předpokládám, že potom pro ně půjdu do DMK znova. Ty vlhčený obrousky, takhle ty čtyři balení po 80 kusech stály 129 korun. Vzala jsem tam i rovnou tyhle ty malinkatý, tohle je jenom 15 těch vlhčených obrousků, ale je super právě, že je to takhle malý balení. Máme jenom takovou přebalovací taštičku, kterou bereme tak jako různě na návštěvy a úplně se mi právě nechce brát celý tady ten velký balík. Takže tohle je super, když náhodou, jako se nám to stalo třeba jenom jednou, byly teda jako potřeba, že jsme neměli úplně přístup vody nebo prostě jsme to neměli vyřešit jak jinak. Takže tyhle ty malinkatý se určitě budou hodit a jsou teda v podstatě stejný jako ty předchozí, akorát jenom v takovém menším balení. A ty stály 17 korun. Další položku, co jsem měla na seznamu, byl Plantur 21. Plantur 39 jsem ještě neskoušela. Nějak mi to připadá takový, jako že to je víc zaměřený na ty starší osoby. A furt trošku víc stíhnu k té 21 než 39, i když teď už je to spíš naopak. Je to nutrikofeinový šampon a koupila jsem si nově i ten booster. Šampon mám snad už po třetí, stejně tak kondicionér. A sami můžete vidět, že jsou ty vlasy potom úplně heboučký, nezacuchávají se, jsou opravdu lesklý. A poslední dobou mi to právě všichni chválí, že mi ty vlasy nějak narostly. Ale upřímně nevím, jestli to bylo tím těhotenstvím, těma hormonama. Každopádně celou dobu jsem používala právě ten Plantur, tak nevím úplně s čím to srovnat. Ale ten booster, to sérum jsem ještě na vlasech neměla, to jsem si koupila poprvé. A je super, že se právě neoplachuje a i když to stálo 200 za nějakých 125 ml, tak jsem si říkala, že to aspoň vyzkouším. Buď na sobě uvidím nějakou změnu nebo ne, ale tím, že mi ten šampon s kondicionérem dost pomáhal, a ten kondicionér ještě je takový, že opravdu
vy máte ty vlasy potom úplně hedvábný a už v té sprše se vám skvěle rozčesávají, už jdou skvěle od sebe, nemusíte je potom trhat hřebenem nebo si na ně dávat nějaký další speciální spreje. Ale fakt jsou tak heboučky, že se vlastně od sebe oddělujou sami. Tak doufám, že i ten booster bude právě stejně dobrý jako ty dva předchozí produkty. Šampon teda stál 249 Kč a to sérum 209. A schválně jsem si nechávala v telefonu vyfocenou cenovku někdy před rokem, před dvěma, kdy jsem to kupovala poprvé. A ta cena je pořád stejná, což je jako co říct v této době, že to nezdražili. Takže jestli to někde uvidíte dražší, tak bych to úplně nekupovala, v tom DM-ku jsou fakt tyhle ty ceny stálí. No a dále tu máme kosmetiku Naobay. Já jsem o ní slyšela vlastně poprvé v nějaký kauze, kdy vlastně byla jedna stránka, co byla zaměřená na bioprodukty, na přírodní kosmetiku a tak, tak vlastně vydala prohlášení o tom, že jí tady ta značka Naobay v podstatě podvedla, protože oni od té značky odebírali jak teda krémy na obličej, tak právě třeba tyhle ty micelární vody, tak různý séra za strašný peníze. Vím, že tenhle ten krém tam vycházel třeba na 800, ale Naobay potom vlastně rozšířila ten svůj prodej právě do těchto těch drogérek, kde to nechala jenom okolo 100, 200. Takže majitelé té stránky si připadali, jakože vlastně teďko okrádají lidi, aniž by za to mohli. A připadalo jim to teda jako kudla do zad, což se nedivím. A i když to vlastně bylo negativní, když jsem o nich slyšela takhle poprvé, tak jsem to chtěla zkusit, protože mě zaujalo to, že je to vlastně přírodní organická kosmetika a že právě vychází jenom na takhle málo peněz. Konkrétně tady ten vyživující krém stál 189 Kč a tady ta rozjasňující micelárka na 150. Asi sami víte, že 150 Kč dáte i třeba za nějaký úplně nepřírodní, nadupaný alkoholem micelární vody, který vám akorát podráždí pleť. A já už jsem tuhle kupovala snad po druhý nebo po třetí. Ten krém mám po třetí určitě, ale ta micelárka mi tolik neubývala. A je to super, že je to opravdu jako vyživující krém, takže nerozlišujete, jestli je na den nebo na noc, protože je to opravdu takový blátíčko, že opravdu je to vyživující dostatečně natolik, aby vám to právě vystačilo přes noc, ale tak rychle se to střebává, že to můžete v klidu použít i na den. Hrozně hezky to voní, je to takový, jako bych to popsala jako bambucký máslo. Tady ještě k tomu píšou bohatý vyživující krém, komplexní kombinace vyživujících organických olejů a bambuckého másla. K vyživování a hloubkové regeneraci pleti doporučujeme pro dehydratovanou pleť, která vyžaduje hloubkové vstřebávání. To je úplně přesný. Já od té doby mám fakt takovou heboučkou pleť, je taková, mi připadá jako nacucaná a právě jak jsem říkala, se hrozně rychle vstřebává, takže i když třeba za 10 minut už chcete použít make-up, tak není vůbec žádný problém a můžete si to na tu pleť úplně v klidu dát, protože už je to vstřebané. A vrhneme se na poslední věc z DMK, u který jsem strávila asi půl hodiny minimálně, možná díl. Naštěstí malej celou dobu spal, takže jsem měla čas v klidu vytvořit fotky. My jsme k Hugovo narození dostali vlastně knížku pro něj, jmenuje se První roky. Je od Mementery, my už od nich máme tu knížku Zamilovaný, jmenuje se Our Love Challenge. A ty první roky jsou vlastně stejně hezky designovaný, hrozně hezky rozebraný. Můžete to vlastně vyplňovat od nějakého plánování těhotenství až po roky, kdy půjde do školy. Už teda tím, že musou 3 měsíce, tak se musím poplácat po rameni, už jsem na tom začala pracovat. Chápu, že to bude ještě dlouho trvat, ale ty fotky už jsem měla vytištěný, už jsem se do toho opravdu vrhla a nějaký 2-3 večery už jsem na tom pracovala. Koupila jsem si na to i speciální tušky, abych nepsala více barvama nebo více různýma zdrojema. Vzala jsem i takovou zlatou gelovku, spoustu samolepek a tak. A ať teda v DM-ku, tak nebo v Rossmanu, mě baví právě ty jejich fotokoutky, kde si můžete vyvolat fotky, jak teda pomocí telefonu, z foťáku, přes nějakou paměťovku a podobně. A dá se to tam i dál upravovat. Můžete tvořit třeba různý přáníčka, můžete si vyrobit kalendář, nebo třeba jenom takovýhle pásek fotek. Stojí to od nějakých 8 Kč, nevím, jestli do 20 jsem platila za jednu fotku. Takže jsem tady malýmu nechala vytisknout třeba i různý jako polaroidové fotky a budu se to tam snažit nechat zakomponovat. Dají se tam vložit i různý jako obrázky nebo nápisy a tak, takže to mi připadá dobrý, že to vlastně nemusíte trávit další 2 hodiny na počítači, abyste to hledali, ale tady už to máte předvolený a jenom se vás to zeptá, jestli to chcete doplnit nějakým textem nebo právě nějakým obrázkem. Takže já jsem tam nechávala dodělat ještě třeba takovýhle
se srdíčkama, s planetama a tak, a zkusím to rozstříhat a nějak to hezky vložit do té knížky. Dohromady jsem za těch 6 fotek dala 108 korun, ale je třeba pravda, že tady ta fotka je 15 na 20 cm a stála 19 korun jedna, takže to se potom hrozně rychle nasčítá, ale myslím si, že to stojí za to vytvořit tam nějakou koláž a právě to doplnit takhle těma, jak to mám říct, jakoby odpovídajícíma obrázkama tematickýma, který tam rovnou chcete vložit a stejně byste je tam třeba potom chtěli dokreslovat. To je z DMka všechno a skočila jsem rovnou ještě vedle do Fotolabu CV. Původně prej tyhle ty růžky na fotky měly i v DMku, ale paní mi říkala, že už to bude nějaký rok, co to měli na skladě naposled. Takže jsem právě šla ještě do tohohle fotokoutku a koupila jsem takový ty lepící růžky, které vlastně vlepíte třeba do té knížky, zasunete tam tu fotku a ono se tam tím způsobem upevní, že to nemusíte dělat izolepou nebo oboustrannou lepící páskou, ale zároveň to máte vlastně tak jako orámečkovaný těma růžkama. Ale překvapilo mě teda, že to stojí 150 korun. A upřímně ani nevím, kolik jich tam je. Dobrý, 500, tak to by šlo. To není tak hrozný. Přesuneme se dál a to vlastně do Gateu. Já myslím, že do Gateu, tam jsem byla snad po 2 letech. Dřív jsem tam chodila pomalu každý týden. Když jsem byla v pubertě, tak to byl můj oblíbený obchod, teď jsem tam fakt šla po hrozně dlouhý době. Ale zaujaly mě tam tyhle ty punčocháče, jsou takový lahvově zelený. Vzala jsem je ve velikosti L až XL, což je na mamčinu výšku úplně akorát. A říkala jsem si, že bych jí to dala jako takovou drobnost k Vánocům, protože jinak pro ně plánuju trošku něco většího. A jenom jsem si říkala, aby prostě neměli jednu obálku, tak že tam nechám ještě nějakou drobnost každému. Takže tyhle ty stály 118 korun. A mamka se právě poslední dobou dost snaží vystylovat si outfity nebo být prostě něčím originální, aby prostě se trošku zvýraznila. Takže se mi tyhle ty punčocháče líbily, protože začala nosit třeba i modrý nebo červený, prostě vždycky to doladí k tomu outfitu, tak jsem si říkala, že by mohla mít radost ještě právě z těch zelených a úplně přesně vidím jednu sukni, ke který se jí to bude skvěle hodit. A i když je to divný, tak u oblečení ještě zůstaneme, ale asi vás překvapí, že tady ta halenka bude z Teddyho. Já jsem teda měla ten obchod tedy spíš jako za takovej dekorační s věcma do domácnosti a tak. Ale vlastně už v létě jsem tam kupovala troje šaty. Jedny snad stály i 60 korun. Ale každý si vlastně z těch troje šatů vybral jedny z rodiny. Mamka si jedny nechala, pak jsem si nechávala já takový oranžovo-růžový. Ta kombinace zní strašně, ale mě se ty šaty hrozně líbily. A třetí jsem právě nabízela i sestřence, takže tentokrát už jsem k tomu stojanu šla jako na férovku, protože to byly i příjemný materiály a úplně neuvěřitelné ceny. Takže jsem tam nakonec našla tuhletu halenku právě za 60 korun, je ve velikosti M. Je taková společenštější, dokážu si ji představit i třeba k nějakým společenským kalhotům a upřímně jsem si to ještě neskoušela, vy to asi tady vidíte teďko v záběru, jestli mi to nějakým způsobem je nebo ne. Ale už jenom tím, že to bylo M-ko, tak jsem si říkala, že to risknu maximálně to, když tak předám dál. Ale za 60 korun, no nechte to tam, že jo. Vtedy jsem pak teda dál už zůstala u té klasiky a to u domácnosti. A vzala jsem takovejhle tácek. Už máme jeden, ale takovej podlouhlej, tak jsem vzala tenhle čtvercovej. Protože na ten podlouhlej dáváme třeba pečivo, nebo když dělám třeba nějaký kýš a tak. Tak mě napadlo, že právě na tenhle ten čtvercovej to bude hezčí dát právě nějaký šunky, sýry, salámy, posypat to nějakýma ořechama, aby to byla taková jakoby obložená mísa, obložený talířek. A překvapilo mě, že stál jenom 40 korun. Ten první talířek normálně dáváme do myčky, krájíme na něm, nikdy se mu nic nestalo, takže jsem si říkala, že když už jsme s tím spokojení a už to máme takhle ověřený, tak zůstaneme u vlastně stejného materiálu, protože vlastně i podtácky pod skleníčky máme ve stejném materiálu a nechtěla jsem kupovat něco dalšího, takže to máme takhle dosady a myslím si, že to hned tenhle ten týden využijeme. No a vidíte správně, Vánoce se blížejí, takže jsem koupila i řetězy na stromeček. Koupila jsem takovýhle zlatý, ale chtěla jsem to dokombinovat ještě s takovouhle jako zlato-bílou. Tady ty se mi teda původně líbily víc, ale měly tam snad jenom dvoje. Jo, dva, tyhle ty řetězy, takže jsem vzala ty dva, co měly. Tyhle ty jsou po 180 cm a tyhle po 200. Každý stojí 30 korun.
A potom, když jsem to vlastně přikládala k sobě, tak mi to nepřišlo jako úplně špatná kombinace. Já vím, že těch řetězů máme buď málo, nebo jsou krátký, protože už vlastně druhý rok po sobě jsem si říkala, když jsem zdobila stromeček, že by to chtělo právě ještě jako něčím oživit a že tam ty řetězy dáme, ale vždycky to vypadalo úplně trapně a směšně. Takže jsem právě chtěla doplnit zásoby, aby jsme to letos už měli pěkný a takový bohatý. Myslím si, že právě ty dva roky zpátky jsme měli dokonce stromeček bez řetězů. Tak letos na první Vánoce ve třech bychom měli takhle zlatou výzdobu. No a poslední věc z Teddyho jsou tyhle ty kukuřiční křupky s příchutí karamelu. Ty stály 25 korun a jsou právě bezlepkový, takže když jsem jela za mamkou, tak jsem to rovnou koupila. No a ukazuju vám to tady z toho důvodu, že jsem mi to zapomněla dát. Já jsem vynikající návštěva, takže to vezmu příště, protože mi to bylo úplně líto, že jsem si na ní vzpomněla v tom obchodě. Dokonce mě to jako napadlo, že bych něco měla přinést, no ale křupky jsem zapomněla v autě. Příště no, mám to aspoň připravený. No a teď přecházíme na Vinted, kam jsem zabloudila vlastně jenom díky malýmu. Protože nás čeká vítání občanků a připadalo mi zbytečný dávat prostě za ten novej set nějakých 700. Mimochodem taky mi přišla zpráva, že by bylo fajn, kdybych udělala nějaký video o tom, jak vlastně si šetřím peníze, jakým způsobem spořit a jak to, že všechno kupuju tak levný a tak výhodně. Takže kdyby o to byl zájem, úplně nevím, jakým způsobem bych to zpracovala, ale kdybyste měli zájem o takovýhle video, tak já bych si to snažila dát nějakým způsobem dohromady. Každopádně těch 700 za ten obleček mi připadalo úplně zbytečný, protože to malej bude mít prostě jedno odpoledne a je asi tak 1000% pravděpodobnost, že to poblinká, takže úplně nevidím důvod za to dávat 700, když se v tom maximálně vyfotíme. Proto mě napadla stránka Vinted, protože předpokládám, že právě už někdo před náma tohleto koupil, už ten obleček měl právě na sobě a třeba taky jenom na tu hodinu, než se tam vyfotili, nebo když to měli třeba u stromečku na Vánoce. Takže jsem tam vlastně na jistotu vlezla. A našla jsem tam dva takové oblečky. Jeden byl v tomhletom setu vlastně s bílou košilí a s těma dle modrýma kalhotama. To se mi strašně líbí. Napadne mě k tomu třeba ještě nějaký kšandy nebo koupit někde motýlka za pár korun. A myslím si, že tohleto by malýmu mohlo být, je to 74. Odpoledne mu to rovnou vyzkouším. Já jsem to měla teprve teďko v praxi, takže to není ani vyžehlený. Ale ten set se mi hrozně líbil a myslím si, že mu to úplně skvěle půjde k očím. To vlastně prodávala jedna paní, která chtěla za oba dva kusy 60 korun. Dál mám od ní ještě nějaký pyžámka snad za 10 korun, bodíčka za 30, ale to mi připadalo takový zbytečný vám to ukazovat a hlavně to mám malej už schovaný v komodě, takže tohle to mi připadalo jako důležitější. Takový tip pro vás, že opravdu i kdyby to bylo na nějaký focení nebo třeba pro vás, kdybyste chtěli třeba nějaký společenštější šaty na nějaký vánoční večírek nebo něco, tak ne vždycky to musí být za 2000 z nějakého butiku, ale třeba už to právě někdo před váma takhle potřeboval, taky už to využil a můžete tam za pár korun nebo za pár stovek najít úplně skvělé věci. K tomu teda máme ještě tyhle ty pidi botičky, ty jsou z FNFka. Upřímně nevím, kolik stály, protože malýmu je kupovala babička. Ale jsou strašně roztomilý, jsou takový malinkatý tenisky. Ale když se podíváte, jak je ta noha obří, tak to je pro naše 3měsíční miminko, jo? Oni mu nejsou malý, ale je tam takový zvláštní úhel k tomu nandavání, takže úplně nevím, jestli bude spokojený, když mu to budeme nandavat, ale doufám, že to třeba na těch pár hodin vydrží. A připadá mi to jako krásný set právě takhle k tomu obleku, že bude opravdu malinkatej frajer. A tím, že budou i Vánoce, tak jsem si říkala, že bych vzala pro jistotu o jednu velikost větší ten oblek. Je to možné, že to malej doroste i do toho vítání občánku, nejsem si jistá, protože fakt roste raketovou rychlostí. Ale vzala jsem teda ještě 80. A podle toho názvu na cedulce je tohleto z Pepka. Je tady ještě zbytek cedulky, takže si myslím, že by si to maminka všimla přede mnou, kdyby tohle mělo její dítě na sobě a trčel z toho takovýhle drát. Takže to bude podle mě úplně nový, nenošený. Takováhle bílá košile s vestičkou a k tomu jsou právě takhle odpovídající kalhoty. Takže to se mi taky hrozně líbilo a hrozně se těším, jak to malej bude vypadat. I kdyby mu to nebylo na ty Vánoce, i kdyby byl jakoby ještě maličkej, tak si myslím, že na jaro na nějaký focení nebo třeba v létě nás bude čekat nějaká svatba, tak to bude úplně ideální. Tady ten set teda tý košile a kalhot byl za 180 korun, což mi taky připadá jako hezká cena. No ale hřeb, nechci říct tady toho videa, ale minimálně tady tý sekce z Vinted jsou dvoje šaty. Taky je ještě nemám vyžehlený, ale jsou to tyhle pudrově růžový.
a úplně stejný styl, ale modrý, kdy jedny stály 25 korun. Jedny 25 korun. Já jsem dneska kupovala bagetu v Kauflandu, která stála víc než tyhle ty šaty. Takže jsem na sebe strašně pyšná, protože ty šaty byly značený jako velikost S. Já jsem si říkala, že mi to určitě nebude, ale že i kdybych to měla aspoň jenom zkusit se do nich narvat, tak prostě za 25 korun je tam nemůžu nechat. Navíc to bylo všechno právě odesílený i s tímhletím balíčkem, právě i s těma dalšíma bodíčkama a tak, takže to vyšlo na jedno poštovní. Asi by mi nestalo za to dávat právě jakoby peníze jenom za zásilkovnu a brát si jenom ty šaty. Takže já jsem to nechala vložit vlastně do tohohle celého balíčku. Takže to přišlo za jedno poštovní. Takže když to dorazilo, tak já jsem se úplně bála si to vyzkoušet, protože jsem tam furt měla jenom tu vidinu v hlavě, že to má být esko. Že prostě, že se akorát zklamu. Tak jsem přemýšlela, jestli se mám zklamat rovnou teďko, nebo to nechat až na zítřek. A říkala jsem, no tak hubenější, stejně už zítra nebudu, tak to jdu prostě zkusit. A i sama jsem to na těch zádech dopla. Jsou fakt úplně přesně na míru. Vzadu jsou ještě takhle silikonové proužky, vlastně pokračují až takhle dopředu na ty prsa, takže vám to vůbec nikde nesklouzává, opravdu se to na vás jako přichytí, neklouže to dolů. Vzadu je zip a ještě háček, takže i kdyby se vám to mělo jako rozjíždět, nebo mělo tuto tendenci se vám to rozjíždět, tak to prostě přes ten háček nepovolí. Je to příjemný materiál, jsou úplně nepoškozený, nikde není žádná díra, žádná záděra, vůbec nic, prostě jsou úplně skvělý a jsem z toho úplně nadšená. No, když tak na to koukám, tak to je asi všechno. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Dolů do komentářů mi můžete napsat, co by vám udělalo největší radost tady z těch nákupů, nebo jestli se vám šaty vůbec líbějí. Já se budu těšit i u dalšího videa, zase příští neděli. Do té doby se mějte hezky a ahoj.